Ahoj, zdravím všichni sběratele, vítejte opět na kanále Absolute Card Collector. Dneska nás čeká break balíčků Upper Deck Foundation 2002-2003. Foundation, jak už název napovídá, jedná se o sérii, která se zaměřuje hlavně na legendy nebo hráče, kteří vybudovali, jak kdyby ten klub, jsou ikoničtí pro jednotlivé kluby. Takže se můžeme těšit na 100členný base set plný legend NHL, včetně Wayna Gretzkého, Patrika Roye, Gordieho Howea, Bobbyho Orra a podobně. Na ten set navazuje subset Spectacular Efforts, který už je limitovaný. Nachází se tam opět velice zajímavá jména, zase Lemieux, Gretzky. Nicméně třeba za Edmonton je tam Mike Comrie, z kterého bych určitě do této kategorie neřadil, ale je pravda, že kolem roku 2002 měl docela slušné statistiky a vypadal jako nadějný hráč pro Edmonton. A jsou v této sérii i nováčci, kteří by jak kdyby měli navázat na tu éru těch jednotlivých klubů, a je to vlastně ročník 2002-2003 pro mě zajímavý tím, že je tam Aleš Hemský jako nováček a z těch nejzajímavějších jmen samozřejmě jednička Rick Nash a nejlepší jméno je asi Henrik Zetterberg. Opět tyto karty jsou také limitované jako Spectacular Efforts a pak tam je spoustu, ale opravdu spoustu různých memorabilí, a to hlavně těch legend, a mezi kterými prostě jsou opět Gordie Howe, Bobby Orr, Mike Bossy, Guy Lafleur, kteří nás bohužel nedávno opustili. Prostě dýchá z toho kus historie a vytáhnout nějakou memorabilii by bylo skvělý, jsou tam i kousky hokejek. Je tam možnost i na podpis, nicméně je trošku menší, 1:53 nebo 56 balíčkům, a jsou tam podpisy a jsou tam opět podpisy těch men, které jsem zmínil, nicméně Wayne Gretzky a Bobby Orr už jsou takové, jsou SP podpisy, které už jsou limitované, jsou tam i nelimitované, pokud by se podařil podpis, bylo by to skvělé. V boxu je 18 balíčků po 5 kartách. A ten box by měl garantovat 2 memorabilie a 2 rookie karty. Což je docela lákavé, když se podíváte na ten checklist těch memorabilií, a jak jsem říkal, podpis garantovaný není. Jdeme se na to mrknout, sám jsem hodně zvědavý. Tak. Maličky jsou celkem tenké, takže tam bude určitě podpis. Můžete to jakékoliv lepší jméno. Tak se na to mrkneme. Foundations, Steve Larmer, Spectacular Efforts, a máme tady limitovanou kartu 12 do 12:50 a je to Patrick Roye, tak to je super. A Warrett, který vyhrál 3x Consmite Trophy pro nejužitečnějšího hráče Stanley Cupu. Kartonek, Kent Wilson, Matt Sundin a Dale Hunter, kde super Patrick Roye, balíček číslo 2. Už teď jsem viděl na konci známé jména. Brian Bellows, ani jsou byl všichni známý. Wayne Gretzky na řadové kartě. Tady máme Willyho Pleta, Roda Langueje a Wayne Gretzkyho. Zase ten Tlui, takže dvakrát Wayne v jednom balíčku, to odpustíme, že tam nebyl hit. A ještě něco pěkného v balíčku číslo 3. Tak. A máme limit hnedka na začátku, je to Oilers, ale je tam Mike Comrie, který v té době, vlastně kolem toho roku 2003, hrál celkem slušně, pak jeho kariéra šla strmě dolů. A je to vlastně taky ta Foundation z paralelka do 12:50 a máme za ní hnedka další, a to je Trent Hunter 12:50. No, tak to je hodně nabušený balíček. Tak to mám radost. Ještě se dívejte na ten podpis, ten se vydařil opravdu náhrabně. Signs of the Greats Authentic Autograph. Ten je to vlastně skoro jak paperka, ten, a tady v téhle sérii jsou ty podpisy takhle vložená, nicméně to vypadá na to, jak je to uděláno slušně. Hlavně je to podpis Billyho Smise, brankáře Islanders z 80. let, z té dynastie, kdy vyhrávali Stanley Cupy před Oilers, takže
Povedl se podpis a já mám náravnou radost, teda legendární podpis brankáře Islanders Billyho Smise. Tak super. Science of the Greatest Autographs je 1 na 53 balíčků. Je ta šance relativně furt dobrá a tohle je super. Tak to mám velkou radost. Ještě to dojedeme řadové karty. Jeremy Roenick, Batch Gehring a Mike Modano, tohle je moc hezké. Takže byly 3 limitované karty, mezi nimi Spectacular Efforts vlastně Patrika Roye, skvělý brankářský, a pak 2 limity, malinko slabší, ale v jednom palíčku zároveň s podpisem, a byl tam vlastně Trent Hunter a Mike Comrie, 2x Vane, takže úplně luxusní balíčky, vůbec jsem nečekal, že by se to mohlo takhle podařit, takže super. Tak to byly Upper Deck Foundation, podařili se náravně, já mám pocit, že se mi opravdu daří, navíc už vím, co vás čeká v dalších balíčcích, takže doporučuji sledovat náš kanál a chystají se tam další dobré trefy. Billy Smith, a nevím, jestli bych to nazval hindsight podpisovka, vypadá to skoro jak papercut, a nicméně je to moc hezký podpis legendárního brankáře Islanders. Karty se objeví samozřejmě na našem webu absolutecardcollector.cz. A my si dáme dnešní soutěžní otázku, kdy se vás v každém videu ptám na nějaký dotaz. Pokud odpovíte v komentářích nějak rozumně, není to většinou, jako že byste museli znát správnou odpověď, ale ptám se vás na váš názor. Zjistil jsem, že čím více ptám na hokejové názory, tak tím je ta diskuze zajímavější. Tak se budu snažit kombinovat ten hokej s těmi kartami. A začínáme nový měsíc, takže už brzy vylosujeme vítěze boxu UPG 2021-2022 hobby. Máte šanci ještě do 10. května odpovídat na dotazy zpětně pod videí, potom vlastně soutěže uzavřeme a začneme zpracovat v pořadu 22 minut, potom vylosujeme vítěze boxu. A tím, že nám začal nový měsíc, tak tu máme novou cenu a tím je Hobby Box Upper Deck Extended 2020-2021. Zase o malinko dražší box. Jsem rád, že ten počet těch odběratelů a celkově fungování webu má stále stoupající tendenci, takže si brzy budeme moct dovolit do těchto soutěží dávat takovéto boxy. Možná i lepší, bylo by to fajn, nezapomeňte proto dát odběr. A moje dnešní soutěžní otázka zní, když tu máme tu Foundation, jsou tam vlastně většinou starší kluby, a nicméně, zajímavá rookie karta je Rick Nash a z Columbusu Blue Jackets. Jsem přemýšlel, koho byste dali jako do Foundation, do tohle setu. Kdo se vám vybaví jako první hráč, když se řekne Columbus Blue Jackets? Tak to je soutěž a já se omlouvám, že jste museli na toto video asi 2 dny čekat. Malinko se posunul program, tak jak uvádím na konci, ten program je prostě pohyblivý a pokud toho mám hodně na práci, tak se nesnažím za každou cenu to video zveřejnit a raději si na to udělám čas a udělám to trochu lépe. Zítra nebo pozítří, ještě nevím jak to stihnu, by měl následovat video ze setů, které jsme nakoupili, které již postupně dáváme na web, takže karty již jsou na webu, některé můžete tam zakoupit. Podařilo se mi to dnes nacenit, máme zpracované další, takže to budeme postupně dávkovat. Takže bychom další video měli mít s tím, že tam bude ukázka těch setů, kde může být něco zajímavého, kde je nějaký bonus, který není jasně daný. Dále, jak jsem říkal, nás čeká spoustu zajímavých balíčků, vybral jsem takové specifické, mohli jste vidět na mých sociálních sítích a už teď mohu říct, že se v nich dařilo, takže já se těším, až vám zpřístupníte videa a podělím se o své zážitky z rozbalování s vámi. To je ode mě vše, krásný zbytek večera, mějte se fajn, ahoj.